sesterské duo dnes večer, paní Kateřina Zálešáková a paní Jitka Bittnerová. Prosím, přivítejte je tady. A měli bychom slyšet dvě písničky, jestli ano, se je nemýlím, tak? Plakala želela a U Hradišťské brány. Tak doufám, že děvčata jste připravená, sestry vždycky, že? Vám stačí jenom mrknout a už víte, že jo. Tak my ještě mrkneme na muziku, jestli... Výborně, Petra Kovančová už je připravená. Jdem na to. Oh,
zakonaj. Děkujeme děvčatům z Kněžpole. Bylo to teda